Pohlednice z Madeiry. Vydat se s námi na ostrov Věčného jara na Madeiru musíte už na pražském letišti. Zatím tu je klid a letadlo je přichystané. Nyní nastal čas a nastupujeme. Pletité čáry na pojezdových drahách nás rychle dovedou k runwayi. Síla motorů nás zamáčkne do sedaček a rychle stoupáme. A tak jsme brzo nad velkou ohradou, poté chuchelským závodištěm. Zahlédneme ještě točenské sportovní letiště a mizíme v mracích. Nad mraky je nedohledné azúro. Za chvíli jsme podle polí nad Německem. Na vrcholcích Pyrenejí mají ještě sníh. Španělská krajina a madridské letiště a pobřeží opouštíme někde v oblasti Lisabonu. Nekonečná moc oblohy i moře evokuje myšlenku, že 1 minuta letu je rovna 1 týdnu plavání. Sousední ostrov Porto Santo ukazuje své letiště. Z mraků už dokonce vykukují vysoké hory ostrova Madeira. Letadlo klesá a míjíme jeho východní cíp ostrova. Madeirské letiště už máme tím pádem na dohled. Ostrými zatáčkami se blížíme ke dráze. Téměř trvalé porivy větru hází letadlem a cestující zatínají nehty do opěrek. Kapitánovi se však podařilo přistát hned na poprvé, a tak cestující radostně tleskají. V 11. patře večer po vybalení na hotelovém balkónu vzdycháme nad romantickou krásou svítícího města Funchal a večerního zálivu. Nad Madeirou vychází slunce. Pod vlivem vonavého mořského vzduchu se již brzo ráno vydáváme pěšky do centra města. Povede nás tam pobřežní promenáda, pojmenovaná po Goncalvesovi Zarcovi, který roku 1419 zabral Madeiru pro Portugalsko a založil město Funchal. Promenáda odhaluje rozeklané břehy ostrova. K tomu, aby se tu člověk vykoupal, musel vytvořit umělá koupaliště. Díky těmto sportovištím ale promenáda končí a jsme vytlačeni na městský chodník. Brzo ráno jsou pobřežní restaurace prázdné. Jen hladový racek vyhlíží, co by kde ulovil. Koupaliště Lido zatím čeká na své první návštěvníky. Na hlavní ulici občas vyděsí vkus investora nebo i bronzový letící člověk na křižovatce. Procházíme vstupní branou veřejného parku svaté Kateřiny. Zde také stojí nejstarší madeirský kostelík od roku 1425 s krásnou výhlídkou na moře. Park samotný je velmi vkusně upraven záplavou květin, posekanou trávou a pečlivou čistotou. Těsně pod parkem je Kolumbova bysta. Dříve hrdě vystavena, nyní obestavěna tmavými tvárnicemi. Deska se jménem je sejmuta a tak zde bezejmenný bronzový děda čeká na kdo ví co. Autobus, ten staví jinde.
kus dál je marína. Vyplouvají odsud jak rybáři, tak i pravidelné námořní linky. Ryba, sestavená z vylovených odpadků, zde zdobí molo. Lze se také svést na replice Kolumbovy Santa Marie. Je to jen skok a jsme na Avenida Arriaga. Park mezi domy bank zaujme stromy se zvláštním tvarem kmene a fialově kvetoucími žakarandami. Samozřejmě i spoustou stánků se spoustou různého zboží. Park končí vchodem do zbytku františkářského kláštera, kde nyní sídlí Madeira Wine Lodge. Tento vinný sklep založil Scott John Blandy v 19. století. Při prohlídce se můžeme dozvědět více o výrobě madejrského vína. Můžeme si zde i objednat a vychutnat vína i několik desítek let stará. Jen musíme umět zavčasu odejít. Pokračujeme po Avenidě Arriaga a potkáváme zde domorodce, oblečené do tradičních oděvů, a všude kolem se rozprostírá květinová výzdoba. Dříve byly slavné květinové slavnosti pořádány během jednoho víkendu. Funchálská radnice dopřála turistům, aby se jich mohlo během několika víkendů zúčastnit daleko více a náležitě jim i vyvětrat peněženky. Nakukujeme i do domu veřejné správy, který je nádherně vyzdoben místní chloubou, keramickými obklady. A patrně místní umělci tu zde také mají své místo. Stojíme před údajně nejkrásnějším svatostánkem, katedrálou Sé. Chrám dal postavit král Manuel. V roce 1514 začal sloužit veřejnosti. Exteriér je sice dosti prostý, naopak interiér reprezentuje sloh 16. století, který čerpal inspiraci z nově objevených zemí. Zejména maurský dřevěný strop z cedrového dřeva, intarzie ze slonové kosti a malby dokládají tehdejší mistrovství. Přicházíme na náměstí Praça do Municipio a proti nám vidíme budovu radnice. Je to bývalý barokní palác. Po levé straně můžeme obdivovat starý jezuitský kostel Igreja de Colegio s barokním interiérem zdobeným azulejos. Suchou nohou překročíme říčku Ribeiro de João Gomes, která je ukrytá hluboko pod křižovatkou, a stojíme přímo naproti vyhlášené tržnici. Vyzdobené obrazy z obkladaček zvanými azulejos. Tržnice se rozkládá v budově s otevřeným nádvořím a 2 patry arkád, kde jsou kolem dokola stánky prodavačů. Dole najdeme většinou obchody s ovocem, zeleninou a květinami. V patře
Tam jsou vonící stánky s kořením, různými semínky a oříšky, víno, sýry, uzeniny. Ale najdeme tu i tradiční proutěné výrobky. Kdo má rád ryby, určitě nevynechá tu část, kde se porcují, upravují ryby. Určitě bychom ji našli i po čuchu. Kdo by se rád podíval ešpádě neboli tkaničnici, hlubinné to rybě přímo do očí, má zde v tržnici jedinečnou příležitost. Naštěstí se z ní dá napřímo vyjít do malého parku na čerstvý vzduch. Almirante Reis na pobřeží stojí stanice moderní lanovky, která vás vyveze na kopec Monte nad Funchálem. Ten se tyčí do výšky 550 metrů nad mořem. Přestože je fronta čekajících dlouhá, postupuje spořádaně a docela rychle. Během necelých 10 minut jízdy můžete nejdříve nahlédnout do úzkých uliček starého Funchálu, poté se otevře pohled na přístav, z čehož se dá pochopit i ta spousta turistů ve městě. Další stoupání odhaluje terasy s posledními políčky a zahrádkami, která ještě nikdo nestihl zastavět, moderní tunely a mosty se sítí kvalitních silnic. Čím výše šplháme, tím více se objevují stavby nových domků. Město Funchal se rozšiřuje vzhůru do kopců. Dlážděným chodníkem od lanovky dojdeme okolo čekajících řidičů košíků panoramatickému schodišti vedoucímu ke kostelu na Nebevzetí Panny Marie v Monte. Namísto tradičních kamenných lvů zde počítá turisty kočka. Rakouští přívrženci monarchie zde navštěvují hrob císaře Karla I. Ten po pádu habsburské monarchie zde našel svůj domov i smrt. Jsme tu zase po 17 letech a docela to tu poznáváme. Kostel dává najevo oslavy z tého výročí jeho úmrtí. Původní kapli na tomto místě postavil roku 1470 Adao Goncalves Ferreira, který byl prvním člověkem, který se na Madeiře narodil. Později byla kaple nahrazena kostelem, který po dokončení v roce 1748 pobořilo zemětřesení. Znovu začal lidem sloužit až v roce 1818. Chceme-li se projít úzkou uličkou kolem kostela, objevíme mnoho nových domů i zde. O ty staré se ale asi nikdo nezajímá. Od konečné autobusu jdou noví řidiči košíků. Ti, kteří jsou už na místě, se stále o něčem dohadují a turisté trpělivě čekají, aby mohli být košíkem dopraveni dolů do Funchálu. Vstupujeme do tropické zahrady. Musíme pečlivě vybrat cestu, protože chceme vidět místa, která jsme při minulých návštěvách neviděli. Nebo minuli. Jen opatrně níže se nachází expozice kamenných soch umělců ze Zimbabwe. Máme pocit, že se zde zastavil čas. Nic se nezměnilo.
Tropická zahrada poskytuje příjemný stín a vodou prosycený vzduch, a tak se nám zde mohou představit rostliny svezené z celého světa. Od gigantických sekvojí po malinké rostliny. Jardin Tropical Monte Palace je nádherná botanická zahrada, založená mecenášem umění José Berardem v roce 1987. Voda je zde na svazích velkým hercem, ale i zahradníkem. V nádržích si plují docela velké ryby a malé, ale i větší vodopády zalévají a mile zurčí po kamenech. Japonskou architekturu zde zdůrazňuje i zástup samurajů. Mezi ševelícím bambusem a gigantickým kapradím občas vybavne kamenná soška, která už se nevešla do prostor muzea. Do svahu kopce se zařezává plocha, na níž stojí bývalý Monte Palace Hotel. Objekt je obklopen krytou promenádou, kde je ve vitrínách vystaven zdobný porcelán a manuelské kamenické práce. Za hotelem je kouzelná vodní plocha, do které se slévají různě velké přítoky vody, které díky stavitelům parku vytvářejí zajímavé vodopády a kaskády. V jedné z umělých jeskyní se ukrývá rám se zvony. Ten, kdo by měl chuť a uměl to, ten si tu na ně může i zahrát. Ale vůni zaznamenat neumím. Ještě než úplně opustíme tropickou zahradu, máme možnost se v další expozici pokochat různými druhy drahých kamenů. Tak, jak si je dopřála sama zeměkoule. Do další zahrady musíme dojít k další lanovce, jejíž stanice je hezky zasekaná do skály. A tak se vznášíme nad kamennou strží a schody, které dosvědčují, že ani zde to není opuštěné. A jen co se zhoupneme na posledním sloupu, už je vidět konečná stanice i s přistávací dráhou. Lanovka nás vyklopí na velké betonové terase, odkud je úžasný výhled na město i s přístavem. Je tu i kavárna a obchůdky s velmi žádanými suvenýry. Samotná botanická zahrada začíná jeskyní lásky, kterou je tedy nutné prozkoumat.
Poznávací cesta zahradou nejprve vede spoustou malých květin. Poté je vystřídá vyšší porost, včetně kvetoucích banánovníků a mohutné kapradí. Noříme se do části zahrady, kterou tvoří les z různých tropických druhů stromů. Patrně chlouba zahrady, vysázené květiny do šachovnicových záhonů. Hned vedle je velmi zajímavá část se sukulenty a kaktusy. Kaktusy tu dosahují až 4metrové výšky. Některé jsou ozdobené krásnými květy. Poslední expozicí je palmový háj. Východ ze zahrady ústí na tak šikmou ulici, že by tu člověku sáňky ujeli i za aktuálního 30stupňového horka. Gravitace nás tlačí z kopce, až se nám podlamují kolena, že se občas musíme zachytávat rozpáleného zábradlí jako záchranného kruhu. Konečně stín v městském parku, kde odpočíváme a pozorujeme místní dětky, jak se dobře baví u karet. Bronzový zemědělec si už odváží úrodu, kráva zdá se také má co chtěla, a tak nasedáme do autobusu a těšíme se i my domů. Stejně tak jako turisté na odplouvající lodi.